pokud jde o Strigl, rozvlačovač slámy, který u nás pracoval o záběru 12 metrů na jaře při přípravě půdy, tam jsme tím zkoušeli a docela bych řekl, že úspěšně připravit pod seti krmného hráchu, tedy pelušky. Šlo o pozemek poměrně slitý, kde ta struktura byla hodně taková utužená. A musím říct, že bylo to teda v agregaci za kvatrakem, za pásovým traktorem a ten Strigl si s tím poradil velmi dobře, takže byla to jediná příprava před setím samotné pelušky. No a poté jsme ho zkoušeli na rozvlačování slámy. Ten stroj je vhodný pro likvidaci nerovnoměrného roztřepání té slámy při suché slámě, když jde o nějaké větší pokosy, tak dokáže se s tím srovnat a tu slámu do toho terénu rozprostřít. Ta technologie je to určitě vhodná technologie zařadit do přípravy před podzimním setím ozimých řepek, ale i ozimých pšenic, kde přeci jenom ta sláma, pokud je nerovnoměrně rozprostřená po té sklizni, tak působí problémy při vzcházení u té řepky, protože bere vodu. U té řepky je to zvlášť evidentní, ale i u těch pšenic je to prostě pozitivní opatření.